Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to TBR alias knižní hromádka na měsíc prosinec. Knižní hromádku na měsíc prosinec jsem docela hodně jako zvažovala a docela hodně přerovnávala, protože si vůbec nejsem jistá, jak na tom budu s časem. Předpokládám, že do Vánoc špatně, jakože hodně špatně, protože máme v práci posunutý jako u závěrky o týden dřív, což je moc jako příjemný. A o Vánocích netuším, protože letos máme Vánoce jako jiný než obvykle a je vlastně jako docela složitý nějak jako to vymyslet. Ale nakonec jsem si teda vystavila takovouhle vcelku úctyhodnou hromádku jako 7 knih a hodně se na ně těším, tak doufám, že si s tím nějak poradím a že mi ty moje plány aspoň trošku jako vyjdou. Začneme knihou, o které jsem myslím v minulém videu říkala, že se brzo stane vestem, tak už se stala vestem a to je Denní hlídka od Sergeje Lukjanenka, druhý díl ze série Urban Fantasy Noční hlídka. Prostě jsem to nestihla, to je to všechno, nic víc v tom nehledejte. Já už jsem Denní hlídku stejně jako tehdy těch 5 dílů, co bylo tehdy považováno za už dokončenou sérii Noční hlídka, četla. Takže vím, že je to dobrý, ale nemám čas. Prostě ne, no. Tak se hodlám pustit do téhletý krásky a to je Harry Potter a tajemná komnata a v téhletý ilustrované podobě. A upřímně já bych ho číst nemusela, protože jsem Harryho Pottera a tajemnou komnatu četla a loni, a teda bez těch ilustrací samozřejmě, protože tehdy ještě ta knížka nevyšla a dívala jsem se i na filmy, takže já vím, jako o čem ten příběh je a vím, že se mi líbí, tohle je asi můj nejoblíbenější díl z celé té série, ale já jsem zastánce toho, že Harryho není nikdy dost a číst to obzvlášť jako před Vánoci je podle mě vždycky dobrý nápad. Pak tu mám knihu, na kterou jsem zatraceně hodně zvědavá a to je Temnější tvář magie od Viktorie Schwab, autorky slavného archivu, který je ovšem řazený do Young Adult literatury zcela právem. Tohle by ovšem mělo být fantazie jako pro dospělí, takže jsem na to jako hodně, hodně zvědavá. Navíc jsou tam paralelní světy a to je věc, která mě jako baví. Tak uvidíme, jaký to bude. Zatím jediný, co o tom vím, že obálku to má absolutně skvostnou. Já nevím, proč mi se tahle ta obálka prostě neskutečným způsobem líbí a pořád se na ní musím koukat. Pak bych se taky chtěla pustit do Armády od Ernesta Kleina, což je autor slavné knihy Ready Player One. Ano, už jsem to zjistila, a Armada s Ready Player One kromě autora nemá nic společného. Prostě jsem mystifikovala sama sebe, tak doufám, že jsem nemystifikovala ještě někoho jako jinýho. Mně se občas jako podaří, že si něco vymyslím a pak samu sebe o tom jako přesvědčím, že to tak skutečně je. Tohle by teda měla být sci-fi, mělo by to být o útoku mimozemšťanů na naši planetu. Takže jsem na to jako hodně zvědavá. Já zrovna na tyhle ty jako až katastrofické jako záležitosti stylem útok emzáků moc nejsem, tak uvidíme, jak mi to sedne, ale jako na sci-fi zase jsem, takže by to mohlo být fajn. Kolik jsem teď řekla, že na útoky emzáku moc nejsem, tak tady mám něco v hodně, bych řekla, podobným duchu, nebo aspoň to mi to tak jako zní podle anotací, a to jsou Illuminae od J. Kristofa a Amy Kaufmanové. Tyhle ty knihy je teď všude strašně plno. A ano, i já jsem se jako nechala zlákat, upřímně řečeno strašně jsem váhala, protože ona tak nějak není psaná jako klasický příběh, jsou to prostě různý jako zprávy, různý jako útržky, přepisy, takže je to něco hodně neobvyklého, což je na jednu stranu fajn a hodně mě to lákalo, na druhou stranu jsem si říkala, že si fakt nejsem jistá, jestli tohle bude pro mě. Nakonec jsem si přečetla Chytře, jako když už člověk neví, tak si přečte jako ukázku a usoudila jsem, že tohle prostě musím mít, protože mě to neskutečně jako navnadilo, tak doufám, že ta ukázka jako nebyla jenom fakt super dobře vybraná, ale že i celá knížka bude jako tak podobně jako chytlavá a svižná, jako byla ta ukázka. Asi jste u mě museli čekat aspoň jednu vánoční romantiku, tak ji tady mám a je to Vánoční zázrak od J. Eshera. Já si prostě na tyhle ty vánoční romantické příběhy s takovou atmosférou, jako že se můžou stát neobvyklé věci a trošku i zázraky, hrozně potrpím. A tak trošku doufám, že mi tahle ta knížka třeba jako pomůže vytvořit si takovou tu správnou jako vánoční náladu a takový ten pocit, který mě momentálně jako míjí. A myslím si, že míjí většinu lidí, že nejsem.
A jelikož jsem to já, tak jsem si sem přihodila jednu knížku z knihovny, a to Zimní moře od Susan Kersliové. Tohle je teda samostatný román pro ženy, který má dvě dějové linie, jednu v historii a jednu v současnosti. Já mám tenhle ten typ knížek docela ráda, i když ne úplně jako každý zpracování mi sedne, takže na tohle jsem hodně zvědavá. Podle anotace to zní skvěle, obálku to má krásnou, recenze jsou na to výhradně nadšený, a co jsem do toho koukala, tak i po stylistické stránce vůbec to vypadá jako moc pěkně napsané. Takže se na to hodně těším sama. Tak, to je teda moje vcelku úctyhodná a zatraceně těžká TBR na měsíc prosinec. A já to jdu zas položit, protože je to fakt, ale hodně jako těžký a takový celkově docela nestabilní. Tak, vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli vás něco z těch knih zaujalo, jestli už jste z toho něco četli a jak se vám to líbilo, a nebo jestli se z toho taky něco chystáte číst. A jako vždycky se mějte krásně, čtěte a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!